Ale tak dokud máme světlo, tak bychom to měli zahájit. Tak ono už jsme v podstatě zahájili, já už to točím, že jo. No já vím, že to točíš, ale ještě ne, to tam ale... určitě tam nedáš, tolik se pojíme o peci zlatý. To si schovám já, nebo uvidím, jak se tam střihnu třeba projdi, oni to mají lidi rádi. Co jste vlastně nachystali? Já nevím, tak... Ne, tak pobavíme se vlastně, já dělám to jiné médium CZ. Bavili jsme se vlastně Petrem o tom, že lidi chtějí to pokračování a vlastně ta Česká nezávislá televize, ten druhý kanál, jak jsem dělal těch 11 pořadů, tak to víceméně fungovalo, když jsem dělal několik těch pořadů toho jiného média. Petr říkal, že jak tam teďka už jsou tam i ta grafika vlastně podobná se svolením, tak že vlastně Petr sám přišel s tím, že bych jakoby mohl na to navázat i jako Českou nezávislou televizi, ale zase říkám, líbí se mi spíš ta představa, že bych pokračoval v té značce to jiné médium s tím, že by tam bylo tady s podporou České nezávislé televize, by to bylo brané jako, že to je pokračování a vlastně v tom duchu částečně chci pokračovat. No. Protože vlastně, co se zase strhlo teďka, na co se budou moct diváci podívat, kteří znají Petra a kteří znají Českou nezávislou televizi, tak co ten Ondřej Šálek, vlastně, který ty sem jezdil, co vlastně vytvořil za produkt 35-minutové video, na to se budou moct diváci jiného média tedy podívat asi za rok, až to teda vydá, aby si mohli porovnat opravdu tu skutečnou práci Petra, jakou udělal hlavně pro společnost a tu práci, kterou udělal teda Ondra na základě své nějaký práce, aby postoupil, že jo, profesně titulově nebo někam dál, nebo já nevím z jakého důvodu vlastně, jak to, proč to pojal, tak jak to pojal, aby si mohli sami lidi udělat obrázek, jak se věci mají ve skutečnosti a eventuálně se o tom pobavit, anebo jo. Když už tady slyšel, máš tady tu kameru, tak bych chtěl pozdravit diváky jiného média. Ano, a je to trochu jiné. Jsem rád, že to, že Martin sem přijel k nám do Starých Křečan. Byl zase rád, po delší době uvidím. No a to, co říkal před chvilkou, tak já bych to potvrdil, protože Martin byl učitel, ty potvrdil, že už jsme začínali, ještě když jsem teda tu televizi vysílal. A měli jsme jisté spory spíše toho zpracování nebo ty techniky a tak dále, že jo, ale zůstali jako, to byly čistě pracovní spory. Já se ani neuvědomuji, že by nějaký spory byly. To takže to nebyl žádný důvod, aby jsme spolu nemluvili nebo se na sebe mračili, takže jsme zůstali dál kámoši. A upřímně, já jsem to už Martinovi tady říkal, že když jsem viděl ty poslední jeho pořady, tak jsem usoudil, že to by byl asi ten nejvhodnější pokračovatel České nezávislé televize. Takže já si myslím, že byste to tak měli přijmout, nebo byl bych rád, kdybyste to tak přijali jako diváci, protože já už se skutečně k tomu nebudu vracet. Mě na obrazovce neuvíte, jako v mém pojetí, že bych já něco takového od sebe sám dělal, ale budu rád, když bude někdo skutečně v tom pokračovat, v tom duchu, tak jak ta Česká nezávislá televize to zahájila, že by vám přinášel ty informace, které mainstream zkresluje nebo vůbec zatajuje, a nebo prostě zveřejňovat takové věci, o kterých se takzvaně nesmí mluvit. Jo, aby to no ale v jiném médiu se o nich mluvit bude. Tak, a bude se o nich mluvit objektivně, no. Protože se budou zvát různí hosté napříč nejenom teda politickým spektrem, ale obecně systémovým spektrem obecně, takže o těch se mluvit bude, prostor dostane každý, kdo bude moci konstruktivně mít k daným tématům co říci. Tak já vám, milí diváci, děkuji za pozornost. Jsem velmi rád, že vlastně do pořadu jiného média jedničky tedy přijal pozvání jak Petr Richard Ortek, tak Petr Weidenmann. Zde teda se bavíme s Bohumírem Bročkem, který má teda nově čtvrtý kanál, který ho uvedu. A sice jsem já pozval tebe do pořadu, ale ty jsi mě pozval na návštěvu, takže jsme se pozvali navzájem. Já jsem chtěl říct, co mi jiného zbývalo, když jsi u mě na zahradě, že jo? Určitě. A především já jsem chtěl dát i radost trošku těm divákům taky, protože se pořád vlastně po Petrovi ptají. A i musím říct, že i mě velmi teda Česká nezávislá televize chybí. Já třeba, no asi ne, ale jeden nikdy neví, co se stane za rok, za dva, třeba i v rámci dalšího nějakého kanálu samostatně by Petr mohl vlastně, měl bys to vlastně zjednodušený, nemusel bys to celé manažovat, měl bys si svůj kanál na jiném médiu. A nevím, co ten potom bude, šestka, sedmička. Uvidíme. Nebo já ti dám čestně jedničku a přejdu třeba na devítku. Uvidíme. A když už teda bude hodně provozovatelů. Zatím můžu říct, že mě to prospívá, že jsem teď na tom zdravotně hodně lépe. Jak se vlastně máš? No, to asi diváky zajímá. Jsme neustále v pohybu, neustále prostě něco děláme na baráku, kolem baráku, dřevo, že jo, okna, střecha, okapy, takže pořád prostě je tady co dělat, že jo, zahrada.
vydatný pomocník tady Péťa, že jo. Já bych řekl, že to je spolupráce kolektivu kuchyně, jak jsme řekali v kuchyni, když nás někdo chválil. Hele, já mám takový nápad. Víš, ten pohyb jako mě fakticky svědčí, jo. Ono těch 7 let, když člověk seděl u toho počítače a furt nevím, co hledá, tohle oni oči trpí, záda trpí, svaly takhle vysej, že jo. Dneska jsem objal po delší době jednoho známého a on mi říkal, čoče, ty máš sílu, ty jsme zmaš úplně, že jo. A říkám to, víš, teď já makám, jo, takže buďte v klidu, jsem v pohodě, je mi dobře, zdravíčko se mi lepší, bych řekl. A o tom, jak to říkal Martin, jestli se někdy objevím znova na nějakém kanále, možný to je, možná, že až byl hotelej barák a nebudu už co dělat, nevím, že třeba zase řeknu, sakra, nudím se, začnu něco jasně dělat. Až bude hotový barák, nebude ani co dělat, no vzhledem k tomu, že na baráku je pořád co dělat a vlastně to asi mamka moje má chatu, má ji poměrně dlouho a pracuje na tom pořád, protože pořád je co dělat, pořád je co vylepšovat. A Péťa tady je dost kreativní, takže tady bude pořád vlastně na domě co dělat. Ale i přesto, no, ale zajímá mě ještě jedna věc, teď se zeptám já tady, jestli můžu. Mm-hmm. Za tu dobu, co byla Česká nezávislá televize, uskutečnil si nějaké setkání třeba s lidmi, jako třeba dělá Svobodný vysílač jednou za půl roku? Česká nezávislá televize ne, když jsme to plánovali, ale přiznám se, že ta mě hodně vyčerpávala, takže jsem ani jako nějak, já bych řekl, to nepřipravoval, nějaké takové setkání. Ale ještě předchůdce Česky nezávislý rádio Ubuntu se nám podařilo tedy jedno setkání udělat. Smykali jsme tomu setkání Ubuntáků a to bylo skutečně moc krásný. Nebylo to žádný, že bychom kde seděli a přednášili a pověděli. Ne, my jsme prostě byli do přírody. Že jo, a celý den v podstatě jsme jako byli venku, večer se udělal táboráček, tam jsme si potom povídali své zážitky. Tak to bylo moc hezký. Připravovali jsme i druhý, ale mezi tím už mě pár lidí ukecalo, abych se vrátil zpátky před kameru, že to rádio přece není ono, že v té televizi můžu dát obrázky, videa. Ta kamera je, ona je taková přívětivější, jasně, že ty lidi se na to rádi i podívají. Takže tak nějak už toho sešlo a začal jsem tu Českou nezávislou, no ale tam mě už nehodně teda dala časově zabrat, takže tam jsem jako ani neuvažoval. No a co kdybychom mu tedy teďka udělali? Já si myslím, že asi s tím nikdo nepočítá, že se najednou takhle objeví na kanále České nezávislé televize nějaký takovýhle pořád. A rovnou v něm naplánujeme tedy nejenom tedy pokračování víceméně odkazu České nezávislé televize v rámci jiného média, ale rovnou tedy udělat i setkání. A já jsem člověk činu, já vždycky, když se o něčem takhle začnu bavit, tak to chci nejlépe hned. Začátek listopadu, konec října, že bychom to střelili někde. Už teďka tak brzy. No jasně, dovezeme tě někam do Prahy. Pak tě zase přivezeme zpátky, nebo jestli to uděláme tady na severu. Tady v Praze to není ono. Tady to bylo tak krásný, my jsme šli do takzvaného Kyjovského údolí, na Vlčí horu, no tam je Veruničina, studánka, léčivá voda, rozhledná, no prostě úžasný. Dokonce vzniklo i video, že jo? Dokonce z toho vzniklo i video, že jo, z toho. Teď nevím, jestli ho máme na našem kanálu, asi nezme samostatně někde. Ne? Už nikde není. Aha, tak už tam dáme asi znova, protože to je škoda, to bylo fakticky moc pěkný. Takže máme tady, i takzvaný menhiry, že jo, v Rumburku. Jo, vím, jo, co se jedná. Kde je chodníček růžovej pro dámy, modrý pro pány, že jo, takový cestičky, chodí mezi těma kamenama, sbíráte tu energii. A dneska čím víc, jako teď už by spíš bych možná řekl v rámci... V té přírodě by to bylo hezčí, než někde v Praze. V rámci toho moderního genderu, tak možná růžovej chodníček pro pány. No... Já to dneska není tak úplně jistý. Ale totiž. Počkej, pro pány, jestli je to pán, nebo spíš pro nějaký jedno z 68 pohlaví. Oni, jak je to vlastně oni jsou teďka tři pohlaví. Já myslím, že jich je 68. Ne, kolik oni udělali tři pohlaví. Dvě, že jo. První pohlaví je žena, ano. Druhý pohlaví je muž a třetí pohlaví je Merkelová. Aha, jo. A čtvrtý pohlaví je Macron, ne? Ještě. To nevím, jestli už to dál člen, ale já si pamatuju to. Počkej, ale Merkelová má pohlaví, abych mi řekl, že jako bezpáteřní, bezpohlavní. Jo, ale já mám pocit, že jsme se původně chtěli rozloučit a zase jsme se rozpovídali, chtěli, že jo? My jsme se chtěli rozloučit a zase jsme se rozpovídali. Zamávám do kamery, zdravím diváky jiných médií, nebo jiného média. Jiného a svoje diváky České nezávislé televize, takže přejděte na jiná média. Případně, když tam budou i tvoje pořady, i na kanále Česky nezávislé, tak i tam. Ale tam toho nebude tolik, jak říkal Martin, takže spíš přeliv na ten nový kanál. Kdyby se něco nelíbilo, tak Peťa se zase ozve.
já se ozvu. A... Jako třeba v pořadu nové české nezávislé televize, kterou jste mohli vidět před půl rokem, jak to tam zavedli, tak si trošku nešťastně. Někomu se to líbilo, pár odběratelů se tam objevilo asi 12, 15. Ale jako... Měli vysokou sledovanost, asi 34 nebo 36 lidí. 36 lidí? No, tak... Já měl jenom 7,5 tisíc. A ono o té sledovanosti, víš co, ono založíš vlastně nový kanál na tom YouTube, nikdo o tom neví, nikdo to nikde nepropaguje, tak ono se z toho nedá úplně vycházet. Pozor, to není nový kanál. No, oni ho tam mají několik svobodná, let. Svobodná televize si říkali, tak ona už možná bude existovat ještě dýl, než vznikla Česká nezávislá. Jo. Jo, ale oni tam měli tu Havlovu latrínu a takový, no, prostě to je super. To je spíš pro diváky, já nevím, nechci urážet léčebny psychiatrických těch, jo, ale to tak spíš pro ty Držkovice, Bohnice, možná tím by se to líbilo. Jak tam mě na hlavě tu opičárnu, vidím, no, co to mě na sobě. A to jsme zase odpočili. Dobrý. Asi to teda skončíme. Jediné, co tady ještě řeknu, tak je, že pokud se chcete dozvědět o tedy setkání, které tady asi nám naplánujeme, buď na konec října nebo na začátek listopadu, s tím tedy, že bychom přijeli sem na sever za Petrem, udělali bychom si tady nějakou pěknou sobotu, nějaký pěkný den. To je hlavně, aby nám vyšlo počasí. No. Jinak tady je krásně, zatím se tady všem líbilo. Měli jsme tady dokonce i rapera Suveréna, který z toho byl úplně úžaslý, že jo, pak tady byl ten mladý, tak takhle cvičí, jak se jmenuje? Revolta. Revolta, že jo. I jiný návštěvníky potom České nezávislé televize, já nevím, pana Kratochvíla a podobně tyhle, tak všichni prostě byli z toho úžaslí, tady je nádherné prostě. Tady fakticky jako ještě Suveréno říkal, tady se zastavil čas. Tady takový ty moderní věci moc nenajdete, tady fakticky se ještě žije furt tak, jak se žilo zjíme na těch vesničkách, vesnicích, a to je kouzelné, no, krevičky, koníčky. Já jsem to tenkrát vlastně říkal taky, až jsem se sem přestěhoval. No. Takže říká se, že to je chudý kraj, ale za to srdečný, a teď vlastně si pojďme pobavit o tom, co je chudé a co ne. Vlastně, jestli člověk srdečný je ve skutečnosti chudý, nebo jak se to jako definuje? Bohatý je člověk ten, který je bohatý na duši, ne na penězích. Umřu a peníze tady zůstanou, že jo? I to tělo tady zůstane. Všechno vrať zpátky do krabice, jak je na začátku filmu, v duch doby, posudce. O to poperou, že jo, a posouděj. Tak. Už to o tu vaši dušičku se nikdo soudit nebude, to je vaše. Ta jenom to vaše, a tak to zůstane. Dobrá. Tak jo? Takže já se s vámi loučím, milí diváci. Mějte se krásně a uvidíme se v dalších pořadech jiného média.cz. Naviděnou a naslyšenou. Naviděnou.